My jdeme dneska na dolní koupelnu. Už je nachystaná, tady se ještě musí odnést pračka. A teď se bude dělat dneska obklady tady takhle u umyvadel a u toalety, protože vidíte, že ještě sprcháš není hotovej, tam se musí přijet vodař a musí tam udělat takový ty nějaký spády a přímo odpad. Takže to se ještě bude dělat. A tady takhle vypadá ta baterie. Ty máme zabudovaný ve zdi, na to se fakt jako těším, že to vypadá krásně. A vlastně nám tohle trčí z té zdi, plus páčka. Takže tak. Tak to jdeme změřit, aby to jakoby sedělo. To tady položím opatrně. Ukážu vám, jak jsme pokročili, máme o pár hodin později a tady se všechno vyměřuje, nosí se sem materiál, ono to trvá vždycky nejdýl. Hlavně to změřit, aby to bylo dobře, protože ty velký kachle jsou poměrně drahý a velký a tlustý, tak aby to tady... Aby to tady nepopraskalo, protože předtím to vycházelo třeba tady na to přímo nebo do toho a přesně tak, takže se to muselo prostě nějak vyměřit tak, aby se tam potom dobře vykroužilo do té kachle. 9,9. Nejseš tady. Ukáž? Ukáž. Dole 10. No tak to je jako... A tady je to 9, museli bychom... Tam je to víc, že? 9,9. Tam. Tady tu jednu stejně musíme rozřezat. A po několika hodinách měření různých a rozkreslování různých jsme se dostali do fáze lepení. Takhle vypadá naše pracoviště, je tady bordel. Ale to je pořádek i pro obce. Ale tam ty křížky, že? Mohli bychom. Tak. A co to? Máme tam níž. Mnohem později. Že? Jenom to řekne, že dlouho. Ne, není to jednoduchý. To zase vyrovnat. A teď nevýžím, kde máme klínky? Já jsem tě naházal. Máme ty kroužky. Ty jsi to přišel zkontrolovat? Tyme? Je to dobrý? Posledních 8 hodin jsem mimo bodovky dělala i dodělávala i koupelna. Ještě to není, že je pár takových drobných dodělávek se musí udělat. Dneska se zase vykonoval a přidělal teda ta zástěna sprchová. A ještě se to bude teda silikonovat všechno, teď to zasychá. Taky si to musí ještě nahoře poumývat, fakt říkám, už jenom takový detaily. Přivrtali jsme takhle držák na toaleťák, je to takhle ochmatlený, takže víte, že prostě tady ty dodělávky. Tady se musí dodělat ještě ten rantl. Na okně jsou ještě takhle nálepky, to bude bezva oddělávat. Já už jsem dělala nějaký dekorace, zkoušela jsem, protože jsme tady chtěli přidělat nějaký obrázek a já jsem to do těch zdí nechtěla vrtat, takže jsem se tomu snažila vyvarovat a takhle se mi to líbí. Tady takhle je druhá strana, tady si teďka budou dávat dvě zrcadla, ty budou s černým rámem, plus přemýšlím, jaký světlo tady dám, protože tady mám jenom jeden vývod, tak ještě to nějak zadělá, ale nevím, musíme to nějak ještě vymyslet. A tady jsme dali takhle tady tu poličku. Ahoj, já vítám u dnešního videa a dneska to bude slibovaná koupelna. Ještě není 100% hotová, ale vy jste si ji žádali velmi často, tak jdeme rovnou na to. Tak, začnu takhle tady tím hlavním pohledem. Já vlastně stojím kousek před dveřma, kde je vstup. Rovnou vidíme toaletu, tady takhle po levé straně umyvadla a sprcháč. Co chci říct na začátek, tak tady to bylo docela těžký v tom, protože my jsme ten dům rekonstruovali, když jste tady nový, my jsme ho nestavili nový úplně. Takže některé věci tady prostě byly pevně dané. To znamená, že třeba tam ta zeď přímo před náma, nebo tady ta, to jsou obvodové zdi domu, které jsou silný, tlustý, cihlový a do těch se právě dali ty velký odpady jako na toaletu a na sprcháč. Docela problém byl tady s umyvadlama, protože tady ta příčka, ta je mezi jídelnou a tady takhle koupelnou, tak ta je tenoučka a vodař se bál, že tam nedá vlastně tady ty baterie do stěny. Nakonec jsme to tam dali, takže tady to rozmístění té koupelny vyhovuje mi, ale kdybych asi mohla a stavila bych si ji úplně odznovu, tak bych to rozmístění udělala trošičku jinak. Ale vyhovuje mi to, není to úplně špatný. Ještě druhou věc na začátek, co chci říct, budete se ptát na obklady a všechny věci, co v koupelně
koupelně jsou. Tak to bude všechno dole pod videem v popisku. Mrkněte se prosím první tam. Tahle koupelna je v takové šedivé, studené variantě, kamenné řekněme, a horní koupelna je zase do dřeva, tak to můžete mrknout taky na video, dám vám sem někam proklik. Máme druhou koupelnu ještě v patře s vanou. Já jsem to takhle záměrně udělala, protože jsem si říkala, když člověk leží ve vaně nahoře v koupelně, tak chce takový útulno, teplo a tak. A tahle je taková studená, takže nevím, jak by se mi leželo v takovéhle studené koupelně, takže tu jsme dali spíš do sprcháče. Těžký úkol, než úplně začnu s tou prohlídkou, tak těžký úkol byl sehnat nějakou zajímavou takhle, nějaký zajímavý obklad. Tohle je takovej ala kámen, mramor, nevím, jak bych to nazvala, prostě kámen. A já jsem chtěla první nějakou mozaiku, nebo takový ty malý cihličky, že pak jsem to viděla všude zase, tak jsem to nechtěla. Ale sehnat nějakou takovouhle zajímavou jsem chtěla na vlastně stěnu do sprcháče a tady takhle okolo omyvadel. Nakonec se mi sehnala teda. Každopádně je to, není to obklad, ale je to dlažba. Všechno, co tady vidíte, je dlažba. Jsou takhle čtvercový formát. K tomu to je taková šedivá, k tomu je takováhle bílá, zase ve čtverci. A potom je tam teda tady ta, je to velkoformátová, ta kachla má myslím metr na 80 cm, bylo to náročné hlavně do ní řezat nějaký všelijaký otvory. A jdeme teda konečně na tu prohlídku, mám tady teda takhle toaletu přímo před sebou, co jsem chtěla, takový vychytávky tady ty koupelně, tak líbí se mi, že je tady takový výklenek, protože se na to dají položit hezký věci, protože ten úložný prostor tady, nebo ta koupelna je poměrně veliká, ale ten úložný prostor zase tady není kam jako úplně dát skříňku, protože je to taková nudle. Tady jsme takhle přidělali na toaleťák, doplňky jsem kupovala nějaký takhle bílý, vázičku tady takhle mám, takový doskleněnýho, do šediva a tak. Ještě jsem sem dala teďka rámeček obrazu asi před 14 dny, tak uvidíme, jestli mi to bude líbit nakonec nebo ne. A tak, no nevím, co bych řekla o toaletě. A přesuneme se takhle ke sprcháči. Já jsem se teďka umývala vlasy, tak je trošku mokrý. Každopádně a je mokrý i ty spáry, ty nejsou tak tmavý. Takhle vypadá teda sprcháč, celá tady ta stěna je pokrytá tady tím zajímavým obkladem nebo dlažbou. Potom je ještě tady, takhle pás mi tady udělali. Další vychytávka, chtěla jsem Niku udělat do sprcháče, nechtěla jsem žádný poličky, protože buď ty poličky odpadnou, nebo se musí vrtat zase do těch kachliček a jde na tom všechno vidět, takový ty kapky. Já jsem chtěla takhle Niku udělat, taky nadávali, protože to bylo prostě náročný udělat, ale udělali mi tady takhle hezky poličku, do které se vyjde úplně všechno. Teď teda to bylo náročné dát sem ty Hemps, vlastně šampon a kondicionér, protože jsou docela vysoké. Ale mám tam teda takhle šampon, kondicionér od Hems, ten jsem si poprvé umývala, zatím ještě fialový šampon, sprcháč jsem dala do tady té nádoby, ať to vypadá pěkně, něco na holení, odličovač, feel free, nebo jak se to jmenuje, na intimní hygienu a Mariu Nilu, tam mám dvakrát. Jo, a Tomovi teďka došel šampon, tak ten tam chudák nemá šampon. Tak a tady nahoře, to je taky dobrá vychytávka, pokud budete dělat takhle sprcháč, myslím si, že fajn věc dát si to i takhle nahoru. Nebylo to nějak drahé, nemyslím si, že bychom to v tom rozpočtu už nějak jako pocítili, takže tady ta hlavice nahoře, to je úplně skvělá záležitost, prostě teče vám to přímo z vrchu na sprchování, perfektní. A potom tady ještě takový malej detail, že potřebujeme koupit vlastně větší tady ten průměr, protože když to řezali obkladači, tak místo, aby tam udělali kruh, vyřízli, tak tam vyřezali čtverec a vidíte, že tam jde vidět jakoby ta díra, takže musíme koupit větší průměr té páky. No, pak je tady samozřejmě ještě ruční sprcha, protože ta horní by nepokryla spodní části těla a když třeba koupu pejsky nebo něco, tak tohle je samozřejmě taky skvělá věc, ruční sprcha. Takže tak, ten sprcháč je velký, já teď nechci lhát, ale tohle je 80 šířka a délka je 1,20 m si myslím, takže opravdu veliký a pejsky tam v pohodě okoupu. Tady jsou teda umyvadla. Umyvadla jsme chtěli dvě, takže ty se sem krásně vešly. Vybrali jsme takovýhle kulatý a upřímně jediná věc budou ty umyvadla, které už nevím, odkud jsou, protože nám něco kupoval právě přímo náš vodař a k tomu já nevím žádný informace. Já jsem dostala katalog, vybrala jsem si, je to nějaká značka Kolo. Bála jsem se, že z toho bude stříkat ta voda, že to bude vlastně stříkat ven, ale úplně v pohodě, když to pustíte úplně na maximum a polijete si ruku, tak to prostě nikde nestříká ven.
Je to teda takovýhle kulatý tvar, líbí se mi to, že je takový atypický. Deska, na kterou se určitě budete hodně ptát, tak to je z kuchyňské linky. My, když jsme si nechali dělat kuchyň, tak jsme si nechali uříznout dvě desky. Jednu tady tu delší, ta má 1,40 m a potom tu druhou, ta má myslím 1 nebo 1,20 m a ta je v horní koupelně. Takže je to takovej dub dekoru. Je to vlastně lamino, takže nebude to mokvat, nebude to nějak pracovat, je to zasilikonovaný, takže je to úplně skvělý, já si to nemůžu vynechávat tady tu věc, že jsme použili vlastně jako desku. Chybí tady skřínka, ta se tady právě ještě bude dělat, jak jsem říkala, ještě není úplně všechno tip-top. Tady jsem dala nějaký dekorace, svíčku, máme tady samozřejmě na kartáčky něco, koho by to zajímalo, tak mám bambusový kartáček, ten má tady ten klasický a tady tu kokosovou pastu, to jste viděli v mojí ranní rutině. Tady jsem takhle dala mídlo, zatím jsem nenašla nic, co bych pod něho dala, aby bylo trošku vyvýšený, tak jsem tam dala, nevím, tady tohle bylo myslím z IKEA, jenom takový nějaký podstavec. A tady si suším mušle, to tady nebude, prosím pěkně, to si tady suším. Tak, no a zásuvky samozřejmě tady musí být a přejdeme k zrcadlům. Zrcadla tady jsou takhle dvě krásný kulatý, ty mám z e-shopu Alhambra, takže zase vám dám prokliky dolů pod video. Tohle, sehnat tohle zrcadlo bylo velmi náročný, protože buď jsou kolem 5 000 a to si nedělám srandu, prostě obyčejný černý zrcadlo, já jsem nechtěla žádný, já nevím, poličky přes to, nechtěla jsem nic komplikovaný, jenom obyčejný černý kulatý zrcadlo a bylo to strašně náročný sehnat a potom mě oslovila paní z e-shopu Alhambra, jestli tam nechci u nich něco vybrat, tak jsem hned neváhala, když jsem tam viděla ty dvě zrcadla a vybrala jsem si takhle tady ty dvě kulatý. Nad tím je teda světlo z IKEA. Původně tady totiž měly být z vrchu dva vývody na elektřinu, ale oni mi na to zapomněli. Takže původně tady měly být takový ty dvě žárovky, protože tady je jedno hlavní světlo, který vlastně pokryje toho dost, celou tu koupelnu. A tady teda teď mám to rozsvítím. Tady měly být jenom takový žárovečky, prostě pro takovou příjemnou atmosféru, ale nakonec to teda neklaplo. A co vy můžete poradit? Já teď velmi přemýšlím nad tím, jestli ta bílá se sem hodí, anebo mám zvolit černou. Protože to teď upřímně nevím. Já, když jsem byla v té IKEA, tak jsme hodně přemýšleli, jestli bílý nebo černý a stejně ještě potřebujeme světlo nahoru do pokoje. Takže přemýšlím nad tím. Kolka lidí řekla, že by sem dalo černý, i já se k tomu první přikláněla, ale potom přišla druhá půlka lidí na návštěvu podívat se na koupelnu a řekli, že to bílý je fajn, že to tak nerazí. Takže myslím si, že to je asi ve výsledku jedno, ale jestli chcete, napište mi dolů do popisku, jestli byste dali bílý nebo černý, dám tam nějaký hlasování, tak můžete mi pomoct poradit. Nebo do videa, to tam uvidím, kam to půjde. Potom je tady takhle skřínka, ta je tady, tak jako byla tady improvizovaně daná, že jsme tady neměli co dát a nemohla se nic sehnat o těchto rozměrech. Buď to bylo třeba o 5 cm širší a nevyšlo se mi to sem, anebo to bylo až moc hubený, úzký. Takže uvidíme, jak to vymyslím, ale časem vlastně je tady nějaký 2 měsíce a mně se tady líbí, je to dřevo vlastně k té desce, tak mi dejte vědět, taky jestli se vám líbí nebo ne. Byla to skřínka, která byla tady za rohem v takovém kumbálku, kde byly vlastně čistící prostředky, bude tady ještě zavíratelná skřínka, aby třeba nešli vidět věci typu toaleťák, je tady teda tady ta malinká kovová a tam je schovaný toaletní papír, věci na nějaký holení, na pejsky, strojek, obal na kartáčky, když cestujeme a tak. A ve výsledku se mi tady strašně líbí ta skřínka, takže nebo police. Tak mi dejte vědět, mám tam nějaký košík, nahoře je umělá růže, protože tady až to světlo tak jako nedosahuje. To okno, co tady máme, je vlastně zadělaný, aby nešlo vidět ven, nebo zadělaný. Mám na sobě takový mřížkování, to vám ukážu. Kytička, která mi tak jako strádá tady, mám tady takhle mídlo, dezinfekční gel a vůni, potom tady teda patro, kde jsou i nějaké věci, co člověk potřebuje denodenně, takže deodorant od Sebamed, ten kondicionér na už umytý vlasy, balzám na rty od Hems, to jsem teďka dostala balíček, tak proto toho je tady tolik, od Hems úplně skvěle, já tady ten balík mám 5 dní a tohle je úplně skvělý a mlíko, protože já nemám ráda mlíka. Já to prostě nemám ráda tu konzistenci, raději používám různý oleje, ale tohle je konzistence, že je vlastně taková, já vám to ukážu. Takhle to vypadá jako mlíko, ale ona je taková gelová a to úplně miluju, protože krásně to zhydratuje, to si dala na ruku, nevím, kam to mám utřít. Ručníky jsem tady takhle naskládala, trošku jsou už spotřebovaný a tady je takovýhle košíček na ručníky na obličej. Na obličej mám vytažený tady 2 čistý z Lady Bio, to jsou takový, myslím, že lněný, tak jsou skvělý na obličej. Co tady ještě chybí, to jak jsem říkala, nechtěla jsem to ještě natáčet, ale nevím absolutně, kdy to bude. Bude tady ještě samozřejmě ten věšák na ručník.
ručníky, bude umít u sebe i zásuvku přes léto, když budeme chtít usušit ručníky, ale dům nebude topit tak, aby se to zaplo automaticky z elektřiny. Doplňky, co jsem dávala, byly i takový kovový, tady mám takovou krásnou, která mi drží kytku z IKEA. A tady, jak jsem mluvila o tom okně, tak je vlastně takovýhle, že nevidíte ven. No a ještě nemáme dodělaný takhle parapet, ten se musí ještě začistit, takže to byly takový nedodělávky, já jsem to nechtěla natáčet, když to ještě není. Ale to by bylo všechno, dala jsem nějaký takhle jenom narychlo podložky, to je tato moc pěkná taková světloučka a tato mi to strazí do očí, takže tady tyhle nakoupím taky. A to by bylo všechno, tak mi dejte vidět dolů do komentářů, jak se vám naše koupelna líbí. Mějte se krásně, mrkněte i na druhou koupelnu nebo na další videa o rekonstrukci.